Takže tuhle píseň věnujeme Kamile Vrtiškový z Chomutova, protože Kamila má syna. Přátelé, a pozor, teď bych potřeboval kvůli pozornosti. Kamila má syna, malýho Jáchyma, a ten leží v Chomutově ve špitále na Jipce s klíšťovou encefalitidou. S virovou encefalitidou, a to je dost podobný, já vám nebudu vyprávět, jaký je rozdíl mezi klíšťovou encefalitidou a virovou. Je to téma tak na půl hodiny, ale najdete si to na internetu. Takže Jáchym leží ve špitále a my mu všichni držíme palce, ať se z toho co nejdřív dostane, aby si ten malý prcek prostě užil Vánoce. Takže Jáchyme, hotovo stroje! Jo, a ještě tato píseň je pro všechny hasiče na světě. Jak řešit tuhle krize? Máma šla ven a sestra neuvaří, to je zlej se. Dneska se mi nekazí, to máte. A jak po váze cudí, no co já s tím? Přece se neuhodí, jde až jde pryč. A radši už nezvodí, pohyb je pryč. A pro mě se neuvaří,